Dobrý den, vítejte u nového vydání Regionu. Zlepšit komfort a bezpečnost pro pacienty, lékaře a personál. Takový je cíl rekonstrukce Rožnovské městské polikliniky. Ve čtyřech etapách se budou opravovat hlavní stupy, interiéry, vzduchotechnika i okolí budovy. V Rožnově pod Radhoštěm v těchto dnech startuje plánovaná rekonstrukce polikliniky, kterou vlastní městská společnost Komerční domy. Chceme, aby se v Rožnově dobře žilo a k tomu patří kvalitní zdravotní péče a abychom tady měli atraktivní nejenom město, ale i místo pro lékaře a pacienty, tak potřebujeme, aby poliklinika odpovídala tomu, co dneska má mít. Už je vyžitá, ty interiéry jsou opravdu zastaralé a chceme, aby byly pěkné, čisté, moderní. Akce je rozdělena na celkem čtyři Části. První se týká obou hlavních vchodů. Práce budou probíhat za plného provozu s využitím náhradního vstupu. Druhá se zaměří na interiéry a měla by začít na přelomu června a července. A dojde tam i k určitému omezení provozu. Máme to nachystané ze stavební firmou tak, že občané budou a pacienti vždycky informování, která část je uzavřená. Budeme s lékaři probírat to, aby si vždycky nachystali ordinace dopředu, takže v nějaké době bude potřeba je uzavřít, většinou tak na týden nebo dva. A postupně zrekonstruujeme polikliniku z hora až dolů, tak aby nabízela moderní prostředí které v 21. století v našem městě mají být. Tato etapa zahrnuje obnovu podlah, stěn a omítek na chodbách a v čekárnách u jednotlivých ordinací. V příštím roce se pak bude budovat nová vzduchotechnika, rekuperace a osvětlení aby vlastně i hlavně v letních měsících pacienti nemuseli sedět v horku a ve vydýchaném vzduchu na, na chodbách. A nasledovat bude i čtvrtá etapa a to bude řešení venkovního prostoru kolem polikliniky a to, aby občané mohli pohodlněji zaparkovat, aby, parkovali, aby neparkovali v zelení, ale v souladu s legislativou, aby nemuseli dlouho hledat místo a celkově ten prostor kolem polikliniky byl také pěkný. Celá rekonstrukce by měla město výjít na 40 až 50 milionů korun. Prosím občany a navštěvníky polikliniky o trpělivost. V době rekonstrukce bude vždycky částečně omezený provoz, ale všichni si uvědomujeme, že je to potřeba, takže buďte ohleduplní a hlavně opatrní. V dochorčení těžko na cvičišti, lehko na bojišti měla desítka deváťáků z Frenštátu pod Radhoštěm a blízkého okolí možnost jeden den se intenzivně připravovat na přijímací zkoušky z matematiky. Celodenní soustředění jim nabídlo komplexní přípravu a individuální přístup. Kateřina Hrabalová se již několik let věnuje individuální výuce v oblasti matematiky, fyziky a chemie. Nyní pro deset svých žáků připravila jednodenní akci nazvanou Test Skoro na ostro. Jsou zde přítomní žáci devátých tříd, kteří se připravují na přijímací zkoušky z matematiky. První termín zkoušek na žáky čeká už 12. dubna, i proto se rozhodli věnovat celý den matematice. Dopoledne si vyzkoušeli testy podobné těm oficiálním. Byť koncipovala trochu těžší i podle toho, jak ty děti znám a z těch průběžných písemek, které jim sama dávám. Takže podle toho jsem se stavila test. Následně si jej budeme spolu opravovat, říkat si, kde byly nějaké zádrhele. Pro žáky byly připraveny také pracovní listy pro práci ve dvojících, obsahující důležité znalosti a pojmy. To znamená vzorce, nějaké znalosti z geometrie, z úhlu a podobně. A de facto sami si vytvoří svůj univerzální tahák, se kterým odejdou a mohou je používat případně i při dalším studiu. Testy z matematiky obvykle obsahují učivo od 6. do 9. třídy a ne vždy je pro žáky dostačující příprava a semináře v rámci školy. To znamená, chtějí být připravené komplexně a vlastně začít s tím opakováním od začátku, tak mnohdy nejsou schopné se v tom sami dobře zorientovat, kde mají začít a proto chodí ke mně. Na sportovní gymnázium se bude hlásit Tomáš, který přijel ze starých hamrů. Přijel jsem tady, protože jsem si chtěl zkusit před příjmačkama, jaké to je jako jiné než na doučování. Baví mě to, protože mi přijde, že je to jiné, to doučování, takové zábavnější a takové víc individuální, což je fajn. Adéla se na kurz přihlásila také proto, aby získala jistotu a byla u ostrých zkoušek klidnější. Chtěla jsem se naučit nebo zopakovat si všechny tady tyhle strategie, co nám paní Hrebelová dala a předávala nám dlouhou dobu a nějak se to utvrdit a připravit se na ty přímáčky na ostro. Úspěšnost žáků paní Hrabalové u přijímacích zkoušek je v současnosti stoprocentní a možná právě i to je důvod, že místa na doučování má dlouho dopředu plně obsazena. Dubnová kulturní nabídka bude ve Frenštátě pod Radhoštěm opravdu pestrá. Přijede světově uznávaný blůzový kytarista. Z kraje do kraje návštěvníky provede vojenský umělecký soubor Ondráž a s Jiřím Kráčelíkem se podívají do Egypta. Na děti čeká další pohádka nebo den smyslového hraní. Závěr měsíce bude patřit pálení čarodějnic. Na začátku dubna se do Frenštátu chystá světově uznávaný bluesový kytarista Cliff Stevens. Koncert jeho skupiny Eric Clapton Tribute Band je už zcela vyprodaný. Několik volných míst však stále ještě je na vystoupení vojenského uměleckého souboru Ondráž, který přijede s pořadem z kraje do kraje. Což je taková dynamická mozaika tanečních a hudebních čísel a představují lidovou kulturu různých etnografických regionů, a to nejen z Čech, ale i z Moravy, ale také ze sousedního Slovenska nebo dalších oblastí tady Karpatského oblouku. Úžasný podmořský svět plný korálu a živočichů divákům ve svém novém cestopisném multimediálním pořadu Tanec modrých andělů představí cestovatel Jiří Kráčalík a ukáže nám také nový pohled na letovisko Marsam Alam a budou, bude se výjíždět do různých oblastí na šnorchlování a potápění do blízkých atolů a korálových útesů. Na své si přijdou také děti. Prostřednictvím pohádkového příběhu, jak víla Modrovláska splnila tři přání, se v neděli 21. dubna přenesou do kouzelného lesního království. A dozvíme se, co se může stát, když se lidé chtějí přírodu podmanit a přizpůsobit si její zákony svým přáním. O týden později je pak pro ty nejmenší připravený den jiného hraní. Cílem akce je představit dětem smyslové hraní, které je pro ně nejen zábavné, ale také i přínosné pro jejich vývoj. Na výběr jsou dva časové bloky, a to jeden dopolední a jeden odpolední, takže rodiče si můžou vybrat a vstupné se platí pouze za děti, dospěláci neplatí. Počet míst je omezený, takže doporučujeme si to místo rezervovat. Úterý 30. dubna bude ve znamení čar a kouzel. V areálu autokempu se poprvé uskuteční pálení čarodějnic, kde na Děti i dospělé čeká spousta zábavy, tvoření, hudba i opékání špekáčků. Více informací najdete na www.culturafrenstate.ca. Celkem 24 dětí ve věku 8 až 11 let si letos užívalo další ročník akce Noc s Andrzenem v nových prostorách Rožnovské městské knihovny. Tentokrát se slavili narozeniny finské spisovatelky To Jansonové, která světu přinesla příběhy o skřídcích mumíncích. V Rožnovské knihovně se v pátek 22. března opět nocovalo s panem Andersenem. Já jsem hlavně ráda, že můžeme konečně po nějaké odnoce tu noc Andersenem vůbec uspořádat. A my jsme si vybrali pro děti z těch nabízených témat takové, co se nám nejvíce líbilo, protože se vztahuje ke knížkám, které kupujeme hodně, a to jsou mumínci. Paní Tove Jansonová, autorka mumínku, má výročí, 110 let od jejího narození, takže jsme se rozhodli mumínky trošku oslavit. Na programu bylo zdobení mafinů narozeninová oslava a dorazil i kouzelník s čarovným kloboukem. Samozřejmě nechybilo ani nezbytné čtení mumínkovských příběhů. Kapacita toho nocování je 25 a nám se na to přihlásilo 24 dětí, takže jsme úplně spokojení a podmínkou pro to nocování bylo vytvořit přání pro to Janson, takže většina dětí nakresla obrázek, složila přáníčko nebo něco malého vyrobila. Letos asi mohli děti vyzkoušet nocování v nových prostorách Rožnovské městské knihovny. Ta oslava probíhá ve velkém společenském sále a samotné přespávání bude v prvním patře. To je pro nás něco úplně nového, protože dříve jsme spávali v podkroví. Děti se v tom novém prostoru vyžívají, baví je to a mají tady krásnou dobrodružnou schovávačku mezi regály, takže myslím si, že na nocování paráda. Spát se šlo po desáté hodině. Ráno pak na malé čtenáře ještě čekala snídaně a spokojení rodiče, kterým pak mohli vyprávět své zážitky z letošní noci z Andersonem. I letos budeme v Rožnově oslavovat Dny země, a to konkrétně v termínu od 20. dubna do 28. dubna. Máme pro veřejnost připravenou týdenní výzvu uklidovou v rámci akce Uklidme Česko. Je to vlastně velmi jednoduché, stačí si vybrat území v Rožnově, vzít si rukavice a jelitový pytel, pozbírat odpadky a potom je nechat na předem vyznačeném místě. a My se potom postaráme o ten svoz, tak aby ten odpad byl z toho místa odvezen. Pokud by někdo chtěl, tak nemusí si kupovat vlastní rukavice, nemusí si kupovat pytle, ale může si je vyzvednout zdarma ve středisku volného času. V týdnu od 15. do 19. dubna stačí se domluvit předem s Marcelou válkovou, kdy si ty rukavice a pytle vyzvednou a zdarma si je odebrat. Nemáme připraven jenom úklid, ale také přednášku, která bude zaměřená na světelné znečištění a ta bude probíhat ve středu 24. dubna od 17. hodiny v městské knihovně, vstupné samozřejmě zdarma. A zakončíme ten týden v pátek 26. dubna v Městském parku, kdy máme připravený program pro děti z materských škol, základních škol, ale také pro veřejnost. takové vzdělávací dopoledne, kdy od 9. hodiny do půl druhé odpoledne máme připravený jak zábavný program, tak vzdělávací program a každý, kdo bude chtít, bude vítán. Takový byl úterní region. Nové zprávy budou připravené zase ve čtvrtek. Mějte se hezky.